Dnes se podíváme, jak stáhnout a nainstalovat Fortinet VPN klienta. Máme několik možností, jak z kam jej stáhnout. Nejlepší je použít přímo portál Fortinetu, kde si vybereme platformu, jestli pro Windowsy, Mac, Linux, případně Army a další zařízení, telefon. Dáme stáhnout, pro samotné stažení je potřeba vyplnit jméno, příjmení, adresu, společnost a e-mailovou adresu zemi. Takže klidně můžeme si i něco vymyslet. Kliknutím na stáhnutí se nám stáhne aplikace. Případně můžeme použít přímý odkaz, který je dole v popisu videa. Který nám stáhne malého klienta pro samotnou instalaci. Takže si ho rozklikneme. Tato aplikace si stáhne samotný instalační balíček a následně se nainstaluje Forti klient VPN. Odsouhlasíme licenční podmínky, dáme další, instalovat. Potvrdíme. Někdy je potřeba počítač restartovat, v tomto případě nic nebránilo nějaké instalaci ovladačů, takže je to bez nutnosti restartu počítače. Spustíme Forti klient VPN, potvrdíme podmínky a následně dáme konfigurovat. Vybíme název připojení, čili kam se připojíme. Dále si napíšeme bránu, přizpůsobíme port 443. Zašklikneme přizpůsobit port a nastavíme 443. 4443. Dáme uložit. Uživatelské jméno je ve formátu příjmení a první písmeno z křestního jména. Heslo obdržíte v SMS. Před připojením je potřeba ještě potvrdit certifikát. Dáme ano. Následně proběhne kompletní připojení a jsme v síti. Pro připojení na server dáme připojení ke vzdálené ploše. Zadáme IP adresu serveru. Dáme připojit a použijeme přihlášení, které máme z minula, které fungovalo na starém serveru. Potvrdíme certifikát, ano, a přihlásíme se na vzdálenou plochu. Po konci práce dáme start a odhlásit. V případě můžeme uložit i heslo, které se nám bude pamatovat a nebudeme ho muset pokaždé zadávat.